Posloucháte nekonečný seriál Tluč Hořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hrají Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Růžena a Patrik, Oldřich Kaiser, básník Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus, režie Ivan Holeček. Ano, advokátní poradna, doktor Šíbal. Tak, zvoňte dvakrát. Tak, crnk, crnk, tak se slyším, ale doufám, že budeš šíbal. No. Dobrý den, co je? Prosím vás, No, vedete za Šíbalem, ne? Doktor Šíbal, ano. No, tak zvoňte třikrát. Jo, promiňte, ježišmarja, tak zavřete... Tak já psal zase dvakrát, jenomže to se vás zvoní třikrát, vždycky to někdo přelepí, jsou debilové. A vy bydlíte na jedné chodbě, nebo co, jo? Ne, ne, společná chodba. Jo, tak, no říkám, že bydlíte na jedné chodbě. Ten má kancel vzadu. Aha, jo, takhle. Tady je normální byt, soukromé, a vždycky ten každý, jo, a každý zvoní dvakrát a já se zvoním třikrát. Jo, jo, dobře. Tak já zazvoním. Vždycky to přelepí, a vždycky to tam někdo otrhne. No jo, to jsou dneska lidi, že jo, takže kolikrát mám zvonit? No, třikrát. Jo, třikrát zvonit. Když se zvíte dvakrát, tak to bude, že odvírám já. Jo, tak dobře, tak zavřete dveře, já zazvoním. Já jsem Šíbal. Jo, dobře. Jo, vy jste Straka, jak mám tady napsáno, že jo? Jo, jsem Straka, jo. No, každý vás jméno, no. Tak dobře, tak já to zase takhle. Zabouknu a zazvoním dvakrát. Šíbale, snad jsem. Co je? Dostal se vy? Ježišmarja, zvonil dvakrát zase. Já se dvakrát vám říkám, že na Šíbala se zvoní třikrát, ne? Vy to máte napsaný. Tak není to tam napsaný, já bylo to tam vždycky napsaný dvakrát. A někde to vždycky přelepí, no. Třikrát, na Šíbala se zvoní třikrát. Třikrát, na Šíbala dvakrát na vás. Teď se vám to ikon říkal. No já jsem to poprl, já už mám léta to vidět. Na mě se zvoní dvakrát. Jo. No, takže, a vy nejste advokát. A já nejsem advokát, Šíbal, nejbyt vzadu na chodbě, mám společnou chodbu, ale jen to má tak, kancelář mám vzadu. Jo, takhle, jo. Tady je normální byt, já jsem Straka. Já vím, že to máte Straka napsáno. Straka dvakrát, Šíbal třikrát. No, ale vy tam to dvakrát nemáte, víte. No já to nemám, protože to je nějaký debil, to prostě přelepí, no. No, vždycky to tam píšu, každý den, vždycky to nějak přelepí. No jo, tak to je opravdu... To mě nezajímá. No, tak zvoňte třikrát. No, to je napsáno, zvoňte dvakrát, ale tam no dobře, ale já se zvoním třikrát. A to přelepuje, to by trápilo. Já nevím, no taky to, debila mi teda polučuje takhle za chytnu a strašlivost těžkou, to byste viděl. To se vám nedivím, pane Straka. Tak dneska doba to je šíry, tohle to nebejvalo. No, to ne, teda. No, člověk nemůže v klidu tohle, teď tam mám rozdělanou práci nějakou a... A co děláte? No, co dělal, mám tam tu... No, aha. To je tak známá. Jo, dobře. No tak dobře, tak já nebudu, tak já zase zabouchnu a zazvoním. No. Ale já jak říkám. No, dobře. No. Tak jo. Třikrát. Tak třikrát volat, třikrát zvonit Šíbalovi. Jo, bacha na ty flašky tady. Jej, vy máte tady, ale božole, taky jsem milovník francouzského vína, taky jsem milovník, taky já. Mě zajímá. Ujte, už kolikrát to říkal, zvoňte. Zvoňte třikrát, tak dobře, takže jednu. Co se děje? Co, prosím? Kdo je? No, prosím, já se omlouvám, no, co, já zvoním tady doktoru Šíbalovi, do doktoru Šíbalovi. Ježiši Kriste, kdy to tam je napsaný, ne? Na Šíbala se zvoní třikrát. Vy jste zvonil jednou, to jsem já. Dvakrát, vy jste zvonil jednou. No jednou se zvonil. No, tak máte, jestli jdete k Šíbalovi, tak třikrát. A vy tady bydlíte? No já tady bydlím, tady je společná chodba a Šíbal ten má advokátní kancelář tam vzadu. Aha, takže pro mě, já se omlouvám. Jo, tady teprve vidím nápis, no. Mlinková. No, Mlinková. No, jedenkrát, já nevím, ne, já chtěl tady... zvonit, ale vy jste to už přerušil a otevřela jste dveře, já jsem protože zvonit, jste zazvonil jednou a to je na mě. No jo, ale já jsem, to víte, jsem starší muž, mám pauzy, mám už další pauzy, jsem starý člověk, pochopte to. To mě vaši pauzy nezajímají, tak za kým teda vlastně jdete, nebo za Strakou, ale ne, za když se zvoníte dvakrát, tak jdete za Strakou, já když jednou, tak jdete Šíbalem, prosím vás. No tak zvoňte třikrát. No ale já jsem se snažil zvonit, ale vy jste už bohužel po prvním zvonění dveře otevřela, stará ženo. No, takže se nezlobte, ale opravdu... Já nevím, ty lidi opravdu jsou dneska tak úplně pitulí. No, tak dobře, tak bouchneme dveřma a začneme zase od začátku. Bože, to bude dneska dlouhý den. Takže zvoním jednou, zvoním dvakrát. No. Co je?
Jestli mě to zašíbali tam třikrát, no proč jsi dala rozdělanou práci, už jsem to několikrát říkal. No. Mě, Mirku, nerozčiluj se, co tam... Je, to je pěkná slečna. Protože je tady nějaký dědula, chce za šíbalem a furt zvoní dvakrát a marně se mu tady snaží vysvětlit, že třikrát. Na šíbala třikrát se zvoní, jako sakra, já to nedodělám. Já musím za půl hodiny za manželem. No, dělám taky do šichty, ale jako člověče. No. Počkej, zpětně se, za půl do ložnice. Hejte, ještě jednou tohle to uděláte, tak nám rozsekám držku, jasný? Prosím vás, já to dělám nerad. Já pokaždé, když volám, když zvoním, tak mám delší intervaly. Pochopte, jsem starý člověk. Hejte, ještě jednou to udělám. Víte, jak se tomu říká, jo? Víte, jak se tomu říká? No to kazy. Co? Jo? Co? Víte, jak se tomu říká? Co, čemu? Kazy, jo? Jaký kazy? Tak, jo? Tak si dejte majzla. Ježišmarja, se tam nestane. Snad nedostanu, to je příšerný. No tak počkej, tak začneme znova. Nebo že bych zaťukal. Já zkusím zaťukat, třeba to pomůže, třeba to... Prosím. Ježišmarja. Prosím vás, já... Mějte si. Já se omlouvám, já jdu za doktorem Šíbalem. Tak to musíte třikrát zvonit. Já jsem se snažil, ale tady to opravdu... tady vidím nápis. Třikrát ťukejte, Chromek, to jste vy nezl... Vy tady vidíte všechno na té jedné chodbě, no vás tady teda je, to je strašný. To je nějaká buňka, ne? Nebo co, to snad už ani není byt tohleto. Já se omlouvám. Doktor Šíbal má vzadu advokátní kancelář. No právě, tam já směřuju. A na mě se ťuká. No právě, já už jsem se snažil radši zaťukat, no. Já už se bojím zazvonit teďka právě, víte? Tak se nezvonit. Na Mlinkovou jednou zazvonit. Ano, to vím všecko. Na Straku, na toho si dejte pozor. Na něj se zvoní dvakrát. No, to je pořád, tady se člověk nevyspí. No jo, to je pořád. No, já si musím brát, víte, Erka Rohypnol, já vezmu si celý plato, jinak neusnu. No, a nezlobte se, na vás se klepe třikrát. Na mě se klepe třikrát a na doktora Šíbala se třikrát zvoní. Ale já už tady se snažím zazvonit takovou dobu, ale bohužel se mi to zatím nepodařilo. Bylo to tam napsané, ale on to vždycky někdo strhne, víte, nebo poplete, tak mě nechcete. Ne, já vás ne, nevím, co bych s vámi dělal. Ne, no. A kolik je vám let, dědečku? No, jej, to já sám ani nevím. No jo, já už taky skoro ne. No jo, oni to věděli, vnoučata, ale ty už pomřeli. Ježišmar, tak jste zůstal sám, vidíte to? Tak já vás už nebudu zdržovat. No, tak neklepejte. Ne, už nebudu klepat, já už zazvoním snad teďka do třetice tedy. No. Tak nashledanou. Nashledanou, tak jak říkám, třikrát na doktora Šíbala. Dobře, třikrát na doktora Šíbala. No. Vyplý proud. Výborný, vyplý proud do mě, no to je akorát teďka zrovna. Tak co budeme dělat? Zvonek nejde, no. To je výborný tohle, to zrovna teďka vypnou proud. Texteku, no tak zkusím ještě zabouchat. Zkusím... Ano, prosím. Ježišmarja, já se omlouvám. Nezlobte se, vyplý proud. To se nevšiml, že právě tady vyplý proud do mě a tím pádem zvonek taky nejde. Bohužel mi to strašně mrzí, ale já bouchám, protože se k tomu doktoru Šíbalovi musím dostat. Jde o velice delikátní záležitost. Pojďte, já vás tam dovedu. No to jste strašně hodnej. Kde jste? Tady, počkejte. Ono vyplý proud je tmá, víte, ona je tmá, oni vyplý proud. Tak já už jdu. Pojďte tak, za mnou. Jdu, tak já tak, děkuji vám. Tady by to někde mělo být. Jo, dobře, takže... Odevřete. Já si odevřu, tak dále zaťukám a... Co? To jsem se ty? Nezlobte se, já vyplý proud, já jsem ve špatných dveří, já se omlouvám, já... No to vidím, já to nadodělám, hele. A jde pryč ta zruda, a jde pryč. Hele, kdybych tě viděl, tak bych ti máznul. Máš kliku, ale že nesvítí světlo. No, prosím vás, já hledám doktora Šíbala. Doktor Šíbal. Kde jste? Já jsem tady, já jsem ve špatných dveřích, já jsem, promiňte. Tady jsem, by to mělo být. Tady, ano. Tak, tady. Doktor Šíbal, dobrý den. Moment. Dobrý večer, prosím, škoda, že na vás nevidím. Dobrý den, já jsem Hýl, já jsem byl ohlášen. Vy jste doktor Šíbal. Ano. Vy jste Mirko Hýl, že? Ano, Mirko Hýl.
Konečně po té anabázi jsem se sem dostal. Já vím, je to těžké, to ano, víte, ano. Ale je to jediný prostor. Je, nemusíte na mě tak šahat, já vím, že mě nevidíte, ale... Takhle, tak. Vy jste asi zřejmě zvonil na Strakovi, že? Já jsem to měl pomíchaný všecko. Na všecky jsem zvonil, na všecky jsem ťukal, nakonec jsme se přece... Je to problém se sem dostat. Prosím, tak. Pojďte do mé kanceláře, děkuji. Posaďte se. Děkuji vám. A řekněte mi, jaký máte problém. Dobře, dobře, dobře. Můžu se posadit tady. Je, tady. Já myslel, že to je, sedan. Máte nějaký tonetka. Můžete aspoň zapalit nějakou svíčku nebo něco? Já opravdu vůbec nic nevidím a já v té tmě přece jen moment, jako... mám svíčku. Ano. A velmi dobrou. Ano, děkuji vám. Tak. Tak. Aha, přece jenom. Teď na sebe vidím. Kde jste? Vy jste v celý černém, já vidím jenom hlavu. Jo, už, ano, ano, ještě jednou dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Nemusíte mi tak dlouho držet. Dobrý den, dobře. Tak. Podívejte se, pane doktore. No. Mám takový problém. Vydechněte si. To víte, člověk v tomhle věku. A stala se mi taková nepříjemná věc. Jedná se o to, že mě osočila jedna mladší žena o několik let, než jsem já. Že podívejte se, chcete, abych vás zastupoval? Já bych si byl velice, abyste mi zastupoval. Prosím, podepište plnou moc. Ano, podepište. Že vás zastupuje doktor Čeněk Šíbal. Ano. Čeněk Šíbel, tady ano, děkuji. Ano, podepisu všecko. Dávám vám můj osud do vašich rukou, pane doktore. No, no. To radši nedělejte. Ale no tak, tak dobře, takže prosím vás taky takhle. Já jsem byl osočen jednou ženou, jednou takovou pomatenou ženou, že prýž jsem se jí pokusil jako nějak znásilnit, nebo že jsem ji ohrožoval. Já se na mě podívej, tady jsem starec nad hrobem. Co bych z toho měl? Šlo o malé nedorozumění. Já... Vás vyslýchali na policii. No, no, tak dlouho a všecko nějaký ten Patrik Tlučos mě vyslýchal, takový, no, blbec. Blbec k pohledání, opravdu. To byste, na to nechci zdržovat. No, to nám nepomůže. Dobře. Povídejte dál, ale pravdu, prosím vás. Můžete mi důvěřovat, aby jsme věděli, jak z toho ven. Čili byste tu ženu znásilnil? No, neznásilnil. Vůbec právě ne. Pravdu, tak, prosím vás, jsem... jak můžete znásilnit ženu? Ale prosím vás, tak... Ve vašem věku. No, já se taky sám sobě divím. Bylo to takhle. Já jsem šel po ulici a najednou... já jsem pouze jako chtěl oslovit a ona se dala do kroku, zrychlila tempo. Já jsem taky zrychlil tempo, no a už to bylo. Já bych do detailu nerad zasahoval. Počkejte, důležité je, ano. Zda jste vnikl nebo nevnikl. Počkejte, kam jako? No, pak do té restaurace, ano, já jsem potom to šel zapít, byl jsem ještě v restauraci u Háje. Byl to pokus? Jo, takhle, to byl pokus, jak chemické laboratoři. Ano. No, ježišmarja, to byl pokus. Ohlásila na pokus. Ona to samozřejmě ohlásila, no a... Vám hrozí paragraf? No, hrozí paragraf, pokus samozřejmě. Znásilnění. Ale ono se vůbec o to nejednalo, šlo pouze o malé setkání na zemi. Takhle, setkání na chodníku to bylo, by to nazval takhle. Pane Hýle, z toho se dostaneme, nebojte se. Přišel jste za pravým člověkem, za doktorem Šíbalem a ten vás z toho vyseká. Já vám pevně věřím. Poslouchali jste nekonečný seriál o některých druhých z nás, Tlučhořovi, aneb Byli jsme a budem. Autoři Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Hráli Božena Tlučhořová, Jiří Lábus, Páťa Tlučhoř, Oldřich Kaiser, Ružena a Patrik, Oldřich Kaiser, básníky Mirko Hýl, Jiří Lábus, v dalších rolích Oldřich Kaiser a Jiří Lábus. Režie Ivan Holeček. Připravila Stanice Praha.